Tak do téhle kopule, kde je umístěný největší český dalekohled, bychom vás za normálních okolností vzali. Ale ze známých důvodů to teď nejde. Tak jsme pro vás připravili něco jiného. Máme Evropskou noc vědců, ale také existuje evropský program, který se jmenuje Erasmus+. Tady na Astronomickém ústavu koordinujeme jednu jeho část v česko-slovensko-španělské spolupráci a účelem a úkolem toho programu je jednak sdílet ty špičkové vědecké výsledky, ty špičkové vědecké postupy s těmi začínajícími astronomy, třeba se studenty, ale také sdílet poznání vesmíru s veřejností, tedy s vámi. A tak se pojďme podívat na jednu z přednášek ze skupiny Exoplanet Stelárního oddělení Astronomického ústavu. Vyprávět bude pan doktor Marek Skarka a bude to o výzkumu exoplanet pomocí kosmických misí, to znamená z vesmíru. Pojďme na to. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám hezký den. Moje dnešní povídání se bude týkat výzkumu exoplanet z vesmíru a doufám, že se mi během mého povídání podaří podat jakýsi obecný přehled o tom, co pro nás znamenají vesmírné mise a jaký mají dopad na naše znalosti o exoplanetách. Exoplaneta je těleso s dostatečnou hmotností tak, aby překonalo svou vlastní gravitací síly tvého tělesa a zakulatilo se, ale s hmotností menší než je 13 hmotností Jupitera, protože nad touto hmotností už dochází k fúzování hélia. Ta hmotnost je pouze orientační, protože záleží na mnoha faktorech, a zejména potom na obsahu těžších prvků v tom tělese. A teda exoplaneta je planeta, která obíhá hvězdu mimo sluneční soustavu, případně nějaký hvězdný zbytek. Co je velmi důležité si uvědomit, když se budeme bavit o výzkumu exoplanet, je, že exoplanety jsou většinou mnohem menší, mnohem méně svítivé, mnohem méně hmotné a když si uvědomíme, jaké jsou vzdálenosti ve vesmíru, tak také se nám jeví velice blízko svým mateřským hvězdám. Takže otázka, jak vidět neviditelné, je myslím zcela na místě. Já tuto situaci velmi rád přirovnávám ke snaze pozorovat světlušku sedící na okně nějakého vzdáleného majáku. Lidé jsou naštěstí velice vynalézaví a přišli se spoustou metod, jak exoplanety pozorovat. Samozřejmě nejjednodušší metoda je, že se přímo podíváme na tu soustavu a tu planetu přímo uvidíme. To už dnes také dokážeme. Na tomhletom takzvaném Perimenově stromě je to oblast tady imaging. To je ale doména těch největších dalekohledů, nejpřesnějších přístrojů s velkým úhlovým rozlišením. A potom jsou metody takzvané nepřímé, které využívají toho, že ta planeta nějakým způsobem ovlivňuje svoji mateřskou hvězdu a dělá se to tak, že se pozorují pozorovatelné charakteristiky hvězd, tedy její poloha na vzdáleném hvězdném pozadí, případně její barva, a potom jasnost a případně nějaké periodické jevy, které se na té hvězdě nacházejí nebo v jejím okolí. Takže těch možností je spousta. A je dobré si uvědomit, že planeta neobíhá okolo hvězdy, ale hvězda s planetou obíhají okolo společného středu hmotnosti. A to je, myslím, krásně demonstrováno například na kladivářích. A tady mám na ukázku olympijského vítěze z Pekingu z roku 2008, Primoze Kosmuse, to jeho jméno přímo vybízí k tomu jej tady dát do té přednášky. A tento atlet je určitě hmotnější, nebo má váhu větší než 100 kg a točí okolo sebe tělesem, které má hmotnost zhruba 7 kg. A jak bylo na tom videu vidět, tak on se taky takto otáčel. Kdybyste měli možnost pořizovat spektra Primoze a měřit radiální rychlosti, tak byste zjistili, že ty rychlosti, které jsou indukované otáčením okolo společného středu hmotnosti společně s tím závažím, tak jsou řádově větší, než jsou změny, které produkuje například Země u našeho Slunce. Takže to je jenom dokreslení toho, s čím se astronomové potýkají, když chtějí detekovat exoplanety. No, z povrchu Země jsme docela výrazně i limitováni, především střídáním dne a noci nemůžeme měřit časově neomezeně dlouho.
Dále potom atmosféra, která obecně pohlcuje záření, tedy dopadá na povrch Země méně fotonů než vně atmosféry. Záření některých vlnových délek je dokonce pohlceno úplně. Takže pokud bychom chtěli měřit v krátkovlnné oblasti, rentgenová UV oblast, případně potom také v infračervené, tak musíme se dostat do velkých nadmořských výšek anebo nejlépe mimo atmosféru. Změny v atmosféře, různé proudění, navíc způsobují to, že ten obraz je neklidný. Vzniká takzvaný seeing, který potom snižuje rozlišovací schopnost dalekohledu na zemském povrchu. Je to demonstrováno na tomhletom obrázku, tohleto je snímek kulové hvězdokupy M80 z Hubbleova kosmického dalekohledu. Tady potom vidíme tu samou kulovou hvězdokupu na snímku z 3,6-metrového dalekohledu, to znamená z dalekohledu, který je ještě větší, než je Hubbleův kosmický dalekohled a měl by tedy mít lepší rozlišení. Takže pokud nemáme aktivní optiku, adaptivní optiku, tak nejsme schopni dosáhnout, nebo nejsme se ani schopni přiblížit teoretickému limitu rozlišovací schopnosti těch dalekohledů. Z vesmíru naopak můžeme pozorovat na libovolných vlnových délkách, máme mnohem přesnější měření, můžeme měřit časově neomezeně dlouho, pokud ta družice obíhá na nějaké šikovné dráze. A nevýhodou vesmírných misí je, že je velmi těžké provádět nějakou údržbu, vyměňovat nějaké špatné součástky, případně nějaké problémy řešit, což samozřejmě odpadá na povrchu zemském, kdy můžeme přijet k tomu dalekohledu a něco tam opravit. Nicméně objevování a studium exoplanet je určitě velmi výhodné provádět z kosmu právě tady z těchto důvodů. K dnešnímu dni známe 4306 exoplanet, které jsou k dispozici v tomto archivu. A na tomhletom histogramu vidíme, jak šly jednotlivé objevy. Vlastně až někde do roku 2010 to nebyla žádná sláva, byly to nějaké desítky objektů za rok, maximálně stovky. A potom se tady stalo něco neskutečného a byly objeveny zhruba 1000 a 1500 exoplanet v roce 2014 a 2016. A za tyhle ty nové objevy může vesmírná družice Kepler, o které dneska bude taky řeč. Takže objevování a výzkum exoplanet je skutečně víceméně doménou, nebo v posledních letech víme mnohem více o exoplanetách, než tomu bylo třeba před 10 lety. A na tomhletom obrázku je potom vidět, že naprosto dominantní metodou objevu exoplanet je metoda tranzitu. A tuhletu metodu využívají také, nebo využívá většina družic, které se zabývají pozorováním exoplanet. Metoda radiálních rychlostí je problematická z kosmu, potřebujeme spektra s velkým rozlišením, což nejde jednoduše z vesmíru udělat. A na tomhletom obrázku potom vidíme diagram, jak závisí hmotnost exoplanet na orbitální periodě. Pokud bychom neměli vesmírné mise a metodu tranzitu, tak bychom úplně přišli o informaci v téhleté oblasti a naše vlastně statistiky by byly kompletně zkreslené. A na tomto obrázku mám také ukázány objekty sluneční soustavy, planety sluneční soustavy. A je tady také vidět, že vlastně dodneska neznáme analog sluneční soustavy. Vlastně sluneční soustavu, kde by hvězdou byla hvězda slunečního typu a planety by byly v takovémto velikostním rozvrstvení a v takovýchhle vzdálenostech od té své mateřské hvězdy. Ale tohle je do značné míry dáno tím, že nemáme dostatečně dlouhá a přesná měření, protože například tranzit Země, pokud bychom ho pozorovali někde z vesmíru a koukali se na to, jak prochází Země přes disk Slunce, tak by trval nějakých 13 hodin, takže byste museli měřit minimálně 15 hodin v kuse, abyste takový tranzit byli schopni zachytit. Takže velmi důležité vesmírné mise pro výzkum exoplanet. Jsou téměř výhradně fotometrické, tedy zabývají se měřením jasnosti objektů a toho, jak vlastně zejména při průchodu té planety před diskem své mateřské hvězdy dochází k mírnému poklesu jasnosti. V omezené míře potom se jedná i o nějakou nízkodisperzní spektroskopii, především díky Hubbleově kosmickému dalekohledu a dalekohledu Spitzer. Na tomhletom slajdu jsou starty, řekl bych, klíčových misí pro výzkum exoplanet. Není to časově, nejsou časově v jednom sledu, jsou popřeházovaný, takže pro vás, kdo máte rádi kosmonautiku, tak si můžete zatipovat, která mise startovala na které
raketě či raketoplánu. Mám to tady samozřejmě napsáno, takže tohle je start Spitzeru, Hubbleova kosmického dalekohledu, mise Koro, Cheopsu, Kepleru a TESSu. Takže o těchto těch misích se budeme v dalším povídání více detailněji bavit. Tady je tabulka, která ukazuje jakési základní přehledové charakteristiky jednotlivých misí. Tyhle ty dva dalekohledy, Hubbleův kosmický dalekohled a Spitzer, nebyly primárně vytvořeny k tomu, aby zkoumaly exoplanety, ale obecně proto, aby posunuli naše poznání v astronomii a naše poznání vesmíru. Nicméně tyhle ty dva dalekohledy velmi výrazně zasáhly do našeho poznání exoplanet. Pak jsou tady čtyři speciální mise, které už byly navržené s ohledem na to, že měly pozorovat exoplanety. První z nich byla družice Koro, která startovala v prosinci 2006 a měřila až do října roku 2012. Byl to relativně malý dalekohled, 30 cm, který pozoroval 20 polí, některé z nich s délkou až 150 dní, některé potom s kratší periodou. Obíhal po polární dráze s poloměrem zhruba 900 kilometrů, takže to byla geocentrická dráha. Měl docela široké zorné pole, což je výhodné samozřejmě, pokud nás zajímá objevování exoplanet, protože čím více objektů pozorujete najednou, tím je větší šance, že objevíte některý z nich, který tranzituje. Pak už přišla mise Kepler. Kepler startoval v květnu 2009 a pracoval až do října 2018. Jeho hlavním úkolem bylo zlepšit naše povědomí o statistikách exoplanet, jaké jsou, jak vypadají ty planetární systémy, kolik je multiplanetárních systémů, jestli existují kamenné planety, jestli existují nějaký analog Země, to znamená kamenná planeta obíhající okolo hvězdy slunečního typu a tak dál. Tento dalekohled obíhal po heliocentrické dráze, podobně jako tomu bylo u dalekohledu Spitzer, s periodou zhruba 372 dní, takže po dráze, která je podobná, jako obíhá Země okolo Slunce. To už byl velký dalekohled s průměrem 1,4 metru, vstupní apertura byla necelý metr, byla to vlastně Schmittova komora. No a tento dalekohled měl obrovské zorné pole, 10,5×10,5 stupně. A objevil tedy nějakých 2800 exoplanet, plus nám stále zůstává k potvrzení nějakých 3200 dalších exoplanetárních kandidátů. A následovníkem Keplera je družice TESS, ta startovala před 2 lety v dubnu. Je to zase mise, která se zabývá objevováním exoplanet. Filozofie je zase podobná, má obrovské zorné pole, má 4 kamery, každá z nich 24×24 stupňů, takže to zorné pole je skutečně obrovské, ale je to menší dalekohled. Pouze jsou tam 4 10-centimetrové dalekohledy. Takže tahle ta mise je zaměřená primárně na jasné hvězdy, u kterých potom může proběhnout relativně jednoduše nějaká spektrální klasifikace a výzkum s použitím spekter, což u slabých objektů, které pozoroval Kepler, dost dobře nejde. No a v prosinci 2019 startovala mise Evropské kosmické agentury CHEOPS, která se nezabývá objevováním nových exoplanet, ale zabývá se přesným měřením poloměrů, pozoruje tranzitující exoplanety. Zase je to relativně malý dalekohled, 30 cm, vychází do značné míry z mise Koro, protože také obíhá po geocentrické polární dráze a ty rozměry jsou podobné. První tranzitující exoplaneta byla objevena v roce 2000. Jak asi všichni víte, tak v roce 1995 byla objevena první exoplaneta u hvězdy slunečního typu. Ta byla objevena metodou měření radiálních rychlostí, metodou tranzitu teda až v roce 2000. Ta metoda je ukázána na téhleté animaci. Na téhleté animaci vidíme systém tří planet. V tomto pohledu se koukáme od pólu, dráhy těchto planet a při průchodu těchto planet, když se na ně koukáme v rovině jejich dráhy, tak dochází k tomu, že procházejí přes disk své mateřské hvězdy a dochází tam k poklesu jasnosti. Z tohle toho grafu je také vidět, že, nebo je to i logicky očekávatelné, že velikost poklesu bude souviset s velikostí planety. Takže první tranzitující exoplaneta byla naměřena 10 cm dalekohledem, relativně malým.
Byla ale uskutečněna na základě předpovědí, které byly na základě měření radiálních rychlostí, takže autoři věděli, kdy mají ten tranzit očekávat a zaměřili se na to. Toto jsou ta objevová data a tady pro srovnání kvality dat 10-centimetrový dalekohled, 2,4-metrový dalekohled z vesmíru. Tak myslím, že tady je nádherně vidět, co nám vesmírná měření umožňují a vlastně poskytují. Prostě ta přesnost je naprosto neporovnatelná. Ten samý autor v roce 2002 publikoval objev první exoatmosféry, kdy detekovali sodík u té samé hvězdy HD 209458. Princip této metody spočívá v tom, že různé chemické sloučeniny pohlcují záření na různých vlnových délkách. Takže potom dochází k tomu, že pokud tam ta sloučenina je v té atmosféře, tak pohltí dané vlnové délky a tranzit má různou hloubku oproti jiným vlnovým délkám. Takže relativně jednoduchá metoda. Ovšem, pokud si zase uvědomíme, že tady máme exoplanetu, má nějakou atmosféru, tak ta atmosféra je samozřejmě velice tenká v porovnání s tou planetou. A navíc ještě jde o to, že víceméně je to v plynném skupenství, takže ty poklesy, ty rozdíly v poklesech jsou opravdu malinkaté. Tohle to jsou ty jejich výsledky na hvězdě HD 209458. Tady máme oblast sodíkového doubletu, kdy vlastně v těch oblastech mimo tranzit byla nějaká jasnost a v oblasti, kdy docházelo k tranzitu, tak ten pokles byl na těchto vlnových délkách okolo sodíkového doubletu hlubší. Takže tímhletím způsobem prokázali přítomnost sodíků v atmosféře HD 209458, což byl první objev exoplanetární atmosféry a bylo to na základě měření kosmického dalekohledu, Hubbleova kosmického dalekohledu se spektrografem STIS. Takže je vidět, že jakmile byly objeveny planety metodu tranzitu ze Země, tak hned na to poslali vesmírný dalekohled, protože to samozřejmě bylo v době, kdy to byl první objev tranzitu, tak se to hodilo podívat se na to větším dalekohledem a z kosmu. V dnešní době díky dalekohledům HST a Spitzer víme o atmosférách několika desítek exoplanet na tomto obrázku, jejich několik. Tady potom další planeta, kde je krásně vidět, že teoretický model počítající s přítomností vody na té exoplanetě krásně odpovídá měření z dalekohledu HST a Spitzera. Takže díky vesmírným dalekohledům, zejména díky vesmírným dalekohledům, jsme schopni říct něco i o exoplanetárních atmosférách. Dokonce jsme schopni dělat teplotní mapy atmosféry exoplanet. Tady mám jeden příklad z roku 2014 u exoplanety WASP-43b. Ta planeta je velice, velice horká, je to takzvaný horký Jupiter. A vlastně zjistili, že teplota v určitých oblastech atmosféry je mnohem větší než v jiných oblastech a že to přesně nekoreluje s tím, jak se vlastně ta planeta pohybuje okolo té své mateřské hvězdy, ale je to kousek posunuté. Tohle to zjistili na základě pozorování takzvaného sekundárního tranzitu, neboli okultace, kdy se vlastně ta planeta dostává za svoji mateřskou hvězdu. Také tam dochází k nějakému poklesu jasnosti a v tomto případě se ukázalo, že ten pokles jasnosti není přesně ve fázi 0,5, tedy přesně opačně než je tranzit, je kousek posunutý, je kousek deformovaný, není prostě úplně symetrický a z toho vyvodili, že ta teplota na povrchu nekoreluje úplně přesně s tím, jak ta hvězda nasvětluje tu planetu. Tady mám další příklad. Dal jsem to sem zejména kvůli vtipnému názvu, který byl použit na tiskových konferencích k tomuhletomu objevu Heavy Metal Exoplaneta. Je to z loňského roku, kdy byla objevena atmosféra u exoplanety WASP-121b. Zase je to pozorování z Hubbleova kosmického dalekohledu. Zase exoplaneta typu horkého Jupitera s velmi velkou povrchovou teplotou okolo 4600 kelvinů. A zjistili, že se na povrchu nebo v atmosféře této hvězdy odpařuje železo a hořčík, který potom uniká do prostoru, uniká z té atmosféry. No, to jsou tady tyhle ty oblasti. Prostě naměřili zase hlubší tranzit v oblastech, ve kterých
pohlcuje železo a hořčík. Co se týká ještě nějakých dalších základních objevů nebo i exoatmosfér a měření Hubblovým kosmickým dalekohledem a potom také dalekohledu Spitzer a Kepler, tak je systém TRAPPIST-1. Ten byl objevený ze Země. V roce 2016 byly objeveny dvě transitující planety u velmi chladného červeného trpaslíka. Samozřejmě, když tam byly objeveny dvě exoplanety, dá se očekávat, že jich tam bude více, takže se na ten systém zaměřil vesmírný dalekohled Spitzer. A v infračervené oblasti a ihle najednou je to systém se 7 planetama, bylo tam detekováno 7 planet, z nich 3 označený jako EFG, obíhají v obyvatelné zóně, to znamená v oblasti, ve které by ty planety měly dostávat dostatek záření od své mateřské hvězdy tak, aby tam mohla existovat voda v kapalném skupenství. Jsou to všechno terestrické planety, to znamená malé kamenné planety, které jsou víceméně o něco větší pouze, než je naše Země. Ten systém je ale takový zvláštní, je dost kompaktní. Tady na tomhle obrázku je potom srovnání se systémem galileovských měsíců Jupitera, kdy ten systém TRAPPIST-1 je velikostně srovnatelný se systémem právě těchto velkých měsíců Jupitera. Ten TRAPPIST samotný je na hranici mezi takzvanými hnědými trpaslíky a klasickými hvězdami. Ta hvězda má hmotnost zhruba 75 hmotností Jupitera, takže ani velikostně se moc neliší od našeho Jupitera. Takže tenhle ten systém zase byl popsaný díky vesmírným dalekohledům, v tomto případě zejména dalekohledu Spitzer a dalekohledu Kepler. No a tím se dostávám právě k té nejdůležitější družici, která se exoplanetárního výzkumu týkala, a to je družice Kepler. Startovala v roce 2009, po mnoha peripetích se konečně podařilo ten dalekohled vystřelit do vesmíru. Jejím duchovním otcem celé téhleté mise je William Borucký, který s tou myšlenkou přišel už někdy v 80. letech. Na tomhletom obrázku mám jenom výřez abstraktu z publikace z roku 1984, kde William Borucký mluví o tom, že bychom měli produkovat měření přesnější, než je desetina procenta. A ideálně, pokud se nám podaří měřit velké množství hvězd, prostě tak, abychom objevili nějaké tranzity. Takže on se tímhletím tématem začal zabývat už v 80. letech a od druhé poloviny 80. let už plánoval vesmírnou misi. A samozřejmě v té době ta technologie nebyla tak dobrá, jako ji máme dnes, a nedokázal přesvědčit NASA, aby dala peníze na tuto misi, což se povedlo až v novém tisíciletí, až v roce 2000-2001, dostal peníze na tuhletu misi. Jak už jsem zmiňoval u slajdu s tou velkou tabulkou, tak primární misi družice Kepler bylo zjistit, kolik exoplanet existuje, jaké jsou ty systémy a jestli existují planety podobné Zemi obíhající hvězdy podobné Slunci po podobných drahách. A ten dalekohled byl relativně velký, průměr hlavního zrcadla 1,4 metru. Celá ta družice vlastně byla velká jako nějaká dodávka, nějaký tranzit. Jo. A filozofie nebo nápad, jakým způsobem docílit objevu planety obíhající hvězdu slunečního typu a takto malou planetu produkující tak malý pokles, byla, že ten Kepler 4 roky měl koukat na jednu oblast oblohy na hranicích souhvězdí Labutě, Lyry a Draka. To znamená, že pro mě osobně to teda znamená jako technologický zázrak, jo, protože musíte vzít tu družici, poslat ji do vesmíru, poslat ji na takovou dráhu, aby mohla 4 roky koukat prostě pořád na jedno místo. Takže ta družice neobíhala okolo Země, ale obíhala po heliocentrické dráze. To je vidět na tomhletom obrázku. Ona vlastně jako kdyby doháněla Zemi, ale spíše se spožďovala za Zemí, protože její oběžná doba byla 372 dní oproti jednomu roku, oproti 365 dní, kdy obíhá Země okolo Slunce. Takže prostě dostat tu družici do té správné polohy a pak to nechat 4 roky koukat na jedno místo, to je, já jsem z toho vždycky úplně unešený, když o tom mluvím. Navíc ten dalekohled měl obrovské zorné pole, 105 stupňů čtverečních, nějakých 10x10 stupňů. A to zajišťoval tenhle ten CCD čip, složený ze 402 CCDček. To je prostě něco obrovského. Teď si uvědomme, že ten dalekohled neobíhal okolo Země, ale obíhal někde ve velké vzdálenosti a vy ta data musíte dostat na Zem. A to se psal rok 2009, jo, kdy ten Kepler startoval.
Takže to, ta technologie zase nebyla tak dobrá, jako je dneska. Takže bylo potřeba překonat spoustu nepříjemností. Fungovalo to teda tak, že se nevyčítal celý obraz, ale vyčítali se jenom oblasti okolo předdefinované oblasti okolo hvězd, které byly určeny už dopředu, a tedy vyčítali se jenom kousky těch CCDček. Objevil 2800 exoplanet. To prostě je naprosto do dneška nepřekonané. Je to obrovské číslo a uvidíme, za jak dlouho se to podaří překonat. Takže Kepler, veleúspěšná mise, která naprosto změnila naše statistiky a chápání exoplanet. V roce 2013 došlo k poruše druhého ze čtyř gyroskopů, které zajišťovaly stabilitu této družice. Tak zase lidi jsou strašně vynalézaví, tak přišli znovu s nápadem nechat Kepler koukat se na oblasti v okolí ekliptiky. Nakonec se jich podařilo naměřit 19. Tentokrát už to nebyly, už na tu oblast nekoukal 4 roky, ale pouze nějakých 80 dní a pak se přesunul do jiné polohy. A bylo to proto, že tlak slunečního záření a slunečního větru měl stabilizovat Keplera tak, aby mohl i vlastně bez přítomnosti dvou ze čtyř gyroskopů koukat na jednu oblast odlohy po relativně dlouhou dobu. Ono se pak ukázalo, že to není zase tak úplně jednoduchý, že protože ten tok těch částic a záření od slunce není konstantní, takže se stejně muselo co 6 hodin s Keplerem otáčet, aby byl schopný koukat pořád na to jedno místo. Přesnost se o něco snížila, to je vidět na tomhletom grafu, kde je hvězdná velikost ve fotometrickém systému, ve filtru, který měl Kepler na své palubě. Tak ty modré puntíky, to je originální mise, a ty žluté puntíky, žluté čtverečky, jsou potom ta mise K2, takže ta přesnost o něco poklesla, ale stále to byly velmi výborná, velmi, velmi kvalitní data. Kepler teda od roku 2014 až do roku 2018, kdy mu došlo palivo na korekce, tak byl v činnosti. Těch objevů, které Kepler učinil, je obrovská řádka, dala by se mluvit hodiny o různých objevech, různých studiích, které byly publikovány na základě dat z této družice. Já tady mám jenom vypíchnutý systém Kepler 90, kde bylo na základě dat z Keplera objeveno 8 planet a společně se sluneční soustavou je to nejpočetnější známý planetární systém. Pak jsou 2 nebo 3 systémy se 7 planetami. Takže Kepler 90, ukázka systému, kde je 8 planet. Ty planety jsou různé, jsou podobné jako planety v naší sluneční soustavě, o něco větší než Země, jsou tam i plynné planety, ale všechny tyhle ty planety obíhají uvnitř vlastně, nebo blíže své mateřské hvězdě, než obíhá Země okolo Slunce. Takže ten systém je kompaktnější. A je to teda hvězda slunečního typu, takže spektrální typ G. A Kepler také odhalil mnoho exoplanet, které by mohly obíhat nebo obíhají v té obyvatelné zóně, tedy v oblasti, kde by mohla existovat kapalná voda na povrchu těchto planet. Tady jenom ukázka několika z nich. Takže Kepler byla zcela zásadní mise týkající se výzkumu exoplanet. Podařil se Keplerovi taky takový husarský kousek tím, že objevil cirkumbinární planetu, to znamená planetu, která obíhá okolo dvojhvězdy. Tady na tomhle obrázku vidíte jednotlivá data, jsou tady zákryty vlastně té dvojhvězdy, to jsou tady ty modré a žluté píky, a pak jsou tady poklesy jasnosti zelené a červené, které se týkají té planety, když transitovala před jednou nebo druhou hvězdou toho systému. Takže velmi zajímavý objekt, je to něco podobného, dostali jméno Tatooine, je to něco podobného, jako byl ve hvězdných válkách, takže to je jedna z takových zajímavostí, se kterou Kepler přišel už v roce 2011. Další zajímavostí, které se dostalo docela velké pozornosti médií a veřejnosti, byla takzvané Bojan Star, kdy se pozorovaly různé poklesy jasnosti s různou hloubkou a spekulovalo se o tom, co je to zač. Nakonec se přišlo s myšlenkama, že by to mohly být nějaké exokomety. Některé studie dokonce počítali s tím, že by to byly nějaké umělé struktury vytvořené nějakou pokročilou civilizací. Takže to je další z takových zajímavostí
o kterých víme díky měření družice Kepler. A družice Kepler měla jednu, nebo těch nevýhod bylo několik, samozřejmě výhod bylo mnohonásobně více, ale měla několik nevýhod, a to sice, že díky velkému zrcadlu, které měla, tak byla schopna měřit víceméně hvězdy od 12. hvězdné velikosti, prostě slabé hvězdy, které je obtížné potom pozorovat spektroskopicky z povrchu Země. Takže se pracovalo na konceptu mise, která by měla menší dalekohledy, a tou misí se stala družice TESS. Duchovní otec této mise George Ricker. Někdy v roce 2005 se začalo pracovat na koncepci tohoto projektu. Tedy malá družice se 4 10-centimetrovými dalekohledy, která by jednak odstranila tenhle ten nedostatek Keplera, tedy měření slabých hvězd. TESS měří jasné hvězdy, které jsou potom jednoduše spektroskopicky pozorovatelné z povrchu Země. A další výhodou TESSu oproti Kepleru je, že TESS skenuje téměř celou oblohu. Jo, 400x větší oblast oblohy, než byl schopný měřit Kepler. Takže to je další z výhod. Předpokládá se, že objeví obrovské množství nových exoplanet. Do současnosti se podařilo družici TESS objevit 27 exoplanet a máme na listu nějakých 2200 kandidátů, které je potřeba potvrdit, že se skutečně jedná o exoplanety. Ta družice tedy startovala zhruba před 2,5 lety a je stále v činnosti a ještě dlouhou dobu v činnosti bude. Aby mohla zase měřit nerušeně po dlouhou dobu, tak má relativně speciální dráhu. Je to dráha okolo Země, ale ta je velice protáhlá s nejvzdálenějším bodem své dráhy zhruba ve vzdálenosti měsíce od Země, takže nějakých 400 tisíc kilometrů. A je navržena tak šikovně, že její perioda je nějakých 13,7 dne, což je v rezonanci 2:1 s oběžnou dobou měsíce, takže měsíc vlastně jednu chvíli jakoby tahá tu družici k sobě a pak ji zase urychluje, takže on ji vlastně stabilizuje. A modely ukazují, že ta dráha je stabilní po několik desetiletí bez nutnosti, aby musela být ta dráha nějakým způsobem korigována, což je velmi výhodné, že nemusí prostě mít na své palubě velké množství nějakého paliva. Výhodné je to i, tahle ta vysoká dráha je výhodná i v tom, že je tam docela stabilní teplota, protože TESS pracuje při teplotě zhruba minus 75 stupňů Celsia, takže stabilita je taky velice důležitá pro její měření. A jak už jsem říkal, tak TESS má obrovské zorné pole. A je to dáno přítomností 4 širokouhlých dalekohledů na její palubě. Každý z těch dalekohledů má zorné pole 24x24 stupňů a jsou orientovány tak, že na obloze vytnou pás 24x96 stupňů. Takže družice TESS měří 13,7 dne jednu oblast oblohy, pak dochází k downloadování dat při největším přiblížení k Zemi a pak zase dalších 13,7 dne měří tu samou oblast, jako měřila předtím. A pak se přesune na další pás. Takže takhle postupně oskenuje kompletně celou oblohu. Prvotní mise už byla splněna, protože první rok měřila jižní ekliptikální polokouli, další rok, tedy až do července letošního roku, července 2020, měřila severní ekliptikální polokouli a teďkom zase měří jižní ekliptikální oblohu. Takže se jí podaří zmapovat víceméně nějakých 85% oblohy, vyhýbá se ekliptice kvůli tomu, že v téhleté oblasti ekliptiky se tam motají tělesa sluneční soustavy a dochází tam k velkému rozptylu světla, které je samozřejmě parazitní a nechceme ho v těch datech. Takže potom vznikají vlastně díky tomu, že se některé oblasti překrývají. V oblasti ekliptikálních pólů máme vlastně kontinuální měření po dobu nějakých 350 dní. Jeden z těch sektorů, každý z těch sektorů vlastně se měří 27 dní zhruba. Takže jsou i oblasti, které jsou měřeny pouze po dobu 27 dní. To už je snímek sektoru 1, jo, to je ten pás 24x96 stupňů, jižní ekliptikální polokoule, takže jsou tam velký a malý Magellanův oblak, nějaké kulové hvězdokupy, myslím, že to je docela krásný obrázek na demonstraci toho, co TESS vlastně dělá a co umí.
Jak už jsem říkal, pokryje téměř kompletně celou oblohu. Tady je potom srovnání pokrytí oblohy s poli, které měřil Kepler. Takže vlastně tím, že vznikla mise K2, která měřila v oblasti ekliptiky, tak se mise TESS a K2 velice dobře doplňují. A tady tenhle ten výřez vznikl díky tomu, že se zjistilo, že na severní polokouli v některých oblastech oblohy bylo velmi mnoho parazitního světla, a tak se rozhodli, že prostě ty sektory jakoby posunou kousek dál od ekliptiky, aby tohleto světlo byli schopni eliminovat. Tak, tady jenom na ukázku, jak vypadá měření. Jo, tady vám běží čas. Je to sektor 1, tedy to první pole. A jsou tady krásně vidět různé odlesky, které jsou dané zejména odrazem světla od zemské atmosféry. Případně tam potom hrajou vliv i blízká tělesa sluneční soustavy. Na jednom ze sektorů se přiblížil Mars a kompletně zahltil jednu z těch kamer. Takže tady jenom pro demonstraci toho, jak složité je potom získat kvalitní a přesná data, protože tyhle ty vlivy se samozřejmě musí nějakým způsobem eliminovat. Jo? Teď tam proběhla ta díra, teď se tady zase sune nějaké parazitní světlo. Takže není to vůbec jednoduchý úkol, ale TESS produkuje taky extrémně přesná data, mnohem přesnější, než jsou dostupná ze zemského povrchu s podobným průměrem objektivu. Tak, tady některé z prvních výsledků měření družice TESS, jak jsem říkal, objevilo se 27 planet s pomocí téhleté družice. A tady na tomhletom bych rád demonstroval, jaký zuří konkurenční boj na poli výzkumu exoplanet, kdy vlastně první exoplanety, které byly objeveny družicí TESS, byly dvě planety u hvězdy na jižní obloze Pi Mense. A bylo to publikováno dvěma týmy. Jo, vidíte, že ty práce byly odeslány do časopisů někdy v září 2018. Už během jednoho týdne se podařilo publikovat tu první. A ve stejné době byla v recenzním řízení podobná práce vlastně na stejných datech v jiném časopise, která teda nakonec také vyšla. No, takže tady máme příklad systému, kde jsou dvě planety, toto jsou křivky radiálních rychlostí, toto jsou potom tranzity té planety B. Tady je potom křivka radiálních rychlostí té planety C. A ještě tady mám potom na ukázku měření z družice TESS, kdy zase se mapoval povrch a teplotní rozložení exoplanety WASP-129, ta práce vyšla letos. Takže i z daty z družice TESS se dá dělat výzkum a popis vlastně atmosfér, teplotních rozložení, rozvrstvení a tak dál. Takže družice TESS je teďkom vlastně takový druhý Kepler a znamená obrovský přínos pro výzkum exoplanet. No a protože se nacházíme na půdě Astronomického ústavu v Ondřejově, tak si tady dovolím ukázat některé výsledky, které se podařily naší skupině, vedené Petrem Kabátem, tedy skupiny exoplanet Astronomického ústavu na stelárním oddělení. Potvrzujeme kandidáty z mise K2 a z mise TESS s použitím dvoumetrového Perkova dalekohledu s využitím přístroje OS, což je zkrátka pro Ondřejov Eschele spektrograf, kde měříme přesné radiální rychlosti kandidátů, právě identifikovaných na základě těchto dvou misí. A první z prací, která vlastně vyšla, tak byla negativní detekce exoplanety, když to tak nazvu, protože kandidát HD99458, který byl identifikován jako exoplanetární kandidát právě díky tady tomu malému poklesu z velikostí zhruba 1,5%, tak se na základě našich měření zjistilo, že tenhle ten pokles produkuje další hvězda s hmotností zhruba půl hmotnosti Slunce. Prostě nějaký červený trpaslík, který obíhá hvězdu spektrálního typu A. A co bylo ale zajímavé, tak jsou tady ty fotometrické změny mimo tranzity, kde jsou dokonce patrná i sekundární minima. A my jsme, nebo jedno z možných vysvětlení, které jsme teda přijali my, je, že tyhle ty změny pocházejí z té primární složky, tedy z té hvězdy spektrálního typu A, kde jsou nějaké fotometrické skvrny. Takže jsme předpokládali, že ta primární složka je chemicky pekuliární hvězda. No a co je na tom zajímavého, je to, že chemicky pekuliární hvězdy tohoto typu se nevyskytují v takhle těsných podvojných systémech. A navíc je to vlastně první identifikovaná
chemicky pekuliární hvězda v zákrytovém systému. Do té doby nebyla známa žádná chemicky pekuliární hvězda v zákrytovém systému. Ono to je trošku složitější, protože další měření ukazují, že by tam mohlo být ještě třetí těleso, takže se celá situace komplikuje a asi to nebude úplně, to naše vysvětlení úplně takhle neprůstřelné, takové čisté, ale každopádně je to upozornění na velmi zajímavý objekt a demonstrace toho, že kandidáti, kteří jsou identifikováni z vesmíru, tak je nutné je potvrdit spektroskopicky. Že bez toho prostě nevíte, jestli se jedná o planetu nebo hvězdu nebo nějakého hnědého trpaslíka. No a dalším z výsledků, které bych tady zmínil, je objev prvního hnědého trpaslíka z družice TESS. Hlavním autorem byl Jan Šubiak. Zase byl to exoplanetární kandidát s poklesem v tomto případě nějaké 0,004%, což je velmi malý pokles. Toto jsou data z TESSu. Křivka radiálních rychlostí odhalila, že se jedná o hnědého trpaslíka a ne o planetu. A navíc velmi zajímavý systém, protože ta hvězda samotná je spektrálního typu A. Tady vidíme několik hnědých trpaslíků ve dvojhvězdných soustavách a je vidět, že tady ty modré puntíky ukazují hvězdy spektrálního typu A a náš objekt je teda druhý tohoto typu. A navíc jsme zase zjistili, že ten objekt je chemicky pekuliární, takže ještě tohle to zvedá impact vlastně tohoto výsledku. Tak, opustme TESS, pojďme se podívat na CHEOPS. To je družice, která startovala po ročním odkladu loni v prosinci. Je to evropská družice ve spolupráci se Švýcarskem, vedou to švýcarští astronomové. Je to družice teda na charakterizaci exoplanet, již známých transitujících exoplanet, takže tahle ta mise se zabývá měřením transitu a zpřesňováním poloměrů exoplanet. Tady jsou na ukázku některá data z CHEOPSu, opět naprosto úžasná přesnost, velmi malý rozptyl dat, který ze Země těžko dostanete i s velkými dalekohledy. Navíc v těch datech z CHEOPSu byl pozorován i sekundární transit. Tady už jsme na poklesu nějaká 0,1%. Jo, takže nějaká setina procenta. Prostě to je opravdu velmi přesné měření. A je to teda, ty obrázky pocházejí ze studie planety WASP-189b, které byly publikovány letos, tuším před dvěma měsíci. A co je zajímavé, je, že vlastně ta hvězda rotuje v tomto smyslu a ta planeta obíhá po velmi skloněné oběžné dráze, takže to je zase jedna zajímavost z výsledků družice CHEOPS. Ta samozřejmě bude fungovat, protože začala měřit vlastně až v lednu letošního roku, takže z této družice se máme ještě určitě na co těšit. A když se bavíme o exoplanetách, tak bych neměl zapomenout zmínit družici Gaia, což je astrometrická družice. A ona teda produkuje i fotometrická data, nějaká nízkodisperzní spektroskopická data, ale kromě toho byla hlavně navržena, aby produkovala přesná měření poloh a pohybů hvězd na obloze. Ta přesnost je opravdu obrovská, 10 miliontin úhlové vteřiny. Jo. Úhlová vteřina je, když si natáhnete před sebe svoji ruku, podíváte se na svůj malíček, tak ten úhel je zhruba jeden stupeň. Teď, když tohle to podělíte 3600, jste na jedné úhlové vteřině a tohle to jsou miliontiny úhlové vteřiny. Takže takhle malé úhly a polohy s takovouhle přesností je Gaia schopná měřit pro ty jasnější hvězdy mezi 7 až 12 magnitudou. Pro slabší hvězdy je to o něco horší, ale stále obrovská přesnost, která je velmi obtížné dosáhnout z povrchu Země i s použitím těch největších dalekohledů. A tahle ta mise teda se očekává, že by měla objevit několik tisíc nových exoplanet, především exoplanet, které obíhají po širokých oběžných drahách a jsou hmotné, tedy nějaké planety typu Jupiter. Ale kromě toho jsou pro výzkum exoplanet je Gaia důležitá pro výzkum exoplanet i z toho hlediska, že produkuje data, která jsou důležitá pro charakterizaci těch mateřských hvězd, protože vlastnosti planet známe pouze tak dobře, jak známe vlastnosti těch mateřských hvězd. No a tady mám pro srovnání katalog Kepler Stellar Properties katalog z roku 2016, který se používal pro družici Kepler, tedy z roku 2016. A potom měření z družice Gaia z druhého katalogu. A je tady vidět dost velký rozdíl. Takže pokud byla identifikovaná planeta u hvězdy slunečního typu,
tak klidně její, nebo člověk si mohl říct, že objevil terestrickou planetu. Ale Gaia ukázala, že ta hvězda třeba má úplně jiný poloměr a najednou z toho byl jenom nějaký Jupiter. Takže Gaia je důležitá z toho hlediska, že produkuje velmi důležitá data pro charakterizaci mateřských hvězd exoplanet. A samozřejmě uvidíme, co se bude dít dál, protože teď v prosinci, zhruba za měsíc, má vyjít první část katalogu DR3, kde už třeba budou nějaké exoplanety identifikovány, těžko říct, uvidíme, necháme se překvapit. No a budoucnost je určitě zářená, co se týká výzkumu exoplanet, kromě velkých pozemních projektů, jako je třeba extrémně velký dalekohled na Cerro Amazonas v Chile, který by měl začít měřit 2024, to je Evropská jižní observatoř, pak existují podobné projekty Američanů, 30-metrový dalekohled na Havaji a tak dále. Tak samozřejmě se plánují i vesmírné mise, v první řadě vesmírný dalekohled Jamesa Webba, který by měl startovat příští rok, pak evropská družice Plato s plánovaným startem v roce 2026 a mise Ariel, která by měla startovat koncem tohoto desetiletí. Vesmírný dalekohled Jamesa Webba byl vymyšlen nebo měl být následovníkem Hubbleova kosmického dalekohledu. První návrhy se objevovaly už v druhé polovině 90. let 20. století. A potom několik odkladů té mise. Původní start měl v roce 2007, dneska máme 2020, startovat bude v roce 2021. Samozřejmě se ten projekt neskutečně prodražil, ale je to, myslím, z pochopitelných důvodů, protože tenhle ten dalekohled bude mít primární zrcadlo složeno z 18 hexagonálních 1,4-metrových zrcadel a celkový průměr nebo ekvivalentní průměr je nějaký 6,5 metru, takže si to představte, máte takhle velké zrcadlo, které musíte dostat do kosmu. Ten dalekohled bude obíhat okolo Lagrangeova bodu L2 soustavy Slunce-Země, takže nějakých 1,5 milionu kilometrů od Země, úplně mimo. Prostě. Nemáte šanci tam zaletět a něco cokoliv opravit. Jo? Je potřeba prostě, aby všechno dobře fungovalo. Takže musíte tohle celé nějak navrhnout, je to obrovská družice. Jo? Rozměr tady těch štítů, tepelných štítů je nějakých 20 metrů na délku. Mimochodem ty štíty mají tloušťku zhruba 500 mm, takže zase pro mě absolutní technologický zázrak, tahle ta družice, to je něco nepředstavitelného. A bude dělat fotometrii a bude měřit i spektroskopicky. Takže co se týká výzkumu exoplanet, bude důležitá pro přímé zobrazení exoplanet a pro charakterizaci atmosfér exoplanet. Samozřejmě ten dalekohled nebude používán jenom na exoplanety. Jeho hlavním úkolem je pozorovat objekty s velkým červeným posuvem na infračervených vlnových délkách, prostě vznik hvězd a tak dál, takže nejenom exoplanety. No a doufejme teda, že ten předpokládaný start 31.10.2021 se uskuteční a James Webb konečně vyletí do vesmíru. Další z těch misí, o kterých jsem se zmiňoval, je mise Plato. To je evropská mise, která je vedená vědci z Berlína. Ta má za úkol objevit a charakterizovat malé kamenné planety okolo hvězd slunečního typu. Zase hledá, tahle ta mise by měla najít analogické planety k Zemi okolo analogických hvězd. Kromě toho se bude také zabývat astroseismologií a víceméně veškerou další vědou, která z těch dat půjde získat. Předpokládaný start je v roce 2026, opět bude obíhat okolo Lagrangeova bodu L2, soustavy Slunce Země. Ta filozofie je podobná trošku jako filozofie Keplera a Tessu. Ponese na své palubě 26 malých kamer 12 cm průměrem. 24 z nich bude měřit s kadencí 25 sekund a dvě z nich budou měřit s kadencí 2,5 sekundy. Opět velké zorné pole, nějakých 40 na 40 stupňů, tady je srovnání se zorným polem družice Kepler. A filozofie bude i podobná tomu, jak vlastně měřil Kepler. Předpokládají se dvě dlouhodobá měření v různých oblastech, ty oblasti oblohy ještě nejsou zatím definovány. Předpokládá se buď, že bude měřit 2 až 3 roky na jednom poli, pak se přesune na jiné pole a samozřejmě se předpokládá další životnost než jenom tahle ta čtyřletá mise, takže potom těch polí bude nakonec více. A tahle ta družice je důležitá i pro nás tady na Astronomickém ústavu, protože skupina exoplanet se
zapojila do prací na vývoji softwaru pro redukci a vlastně pro redukci dat a testování celé té družice a ve spolupráci s firmou SAP Aerospace jsme vlastně získali kontrakt na výrobu přepravních kontejnerů pro kamery. To vypadá jako takové jako nic moc, ale ty kontejnery musí být velmi, velmi kvalitní, musí splňovat velmi přísné normy, takže to není nic jednoduchého. A v souvislosti s misí Plato je tady potom ještě důležité zmínit stavbu spektrografu Platospec, který bude na observatoři La Silla v Chile a který by měl měřit od roku 2023. Bude to vysokodisperzní spektrograf, který se buduje ve spolupráci s dalšími institucemi, s observatoří v Tautenburku v Německu a s Universitat de Católica de Chile v Chile. Takže tenhle spektrograf bude potom využívat světla z modernizovaného 1,5metrového dalekohledu, který bude modernizovat firma Projektsoft. Takže zase česká firma, ta stopa v Platu je tedy docela výrazná. Navíc ještě ve firmě Moravské přístroje ve Zlíně testují CCD pro tuhletu misi, takže opravdu to zapojení českých vědců, pracovníků, lidí je velmi, velmi výrazné. No a poslední z těch misí, kterou bych tady chtěl komentovat, je mise Ariel, která bude spektroskopická. To je obrovská devíza oproti těm fotometrickým misím, protože bude schopná zjišťovat chemické složení atmosfér exoplanet a proto je taky navržena. Bude mít zrcadlo s průměrem zhruba 1 metr. Zase bude v Lagrangeově bodě L2 soustavy Slunce Země. A předpokládá se, že bude schopná odhadnout chemické složení až tisícovky exoplanet. Takže doufejme, že tahle ta mise nakonec nebude zrušena, že skutečně v roce 2029, nebo zrušená už nebude, ale že skutečně nebude mockrát odkládaná a že v roce 2029 se dočkáme jejího startu. Bude měřit na infračervených vlnových délkách trošku s překryvem do vizuální oblasti, takže bude potom schopna odhalit. Tohle to jsou simulace, které ukazují modely a vlastně data, které by měla tahle ta družice být schopná odhalit, takže bude schopna detekovat vodní páru a tak dál v atmosférách. Opět tahle ta družice má českou stopu, protože pracovníci Akademie věd StopTec pracují na optice tohoto dalekohledu. Ústav fyzikální chemie Jaroslava Herevského spolupracuje s lidmi, kteří ten projekt vedou na jakýmsi atlasu na vlastně vzorových spektrech různých chemických sloučení pro tuhletu misi. Takže opět česká stopa je docela výrazná a navíc ještě existuje projekt ExoClock, který je mezinárodní a zapojují se do něj pozorovatelé, kteří jsou sdružení v sekci proměnných hvězd a exoplanet České astronomické společnosti, kteří se zabývají měřením tranzitu významných exoplanet a zpřesňováním světelných elementů. Takže opět i v misi Ariel je docela výrazná česká stopa. Takže tolik tedy k mému takovému rychlému průběhu okolo vesmírných misí, které se zabývají měřením exoplanet. Skutečně každá z těch misí by si zasloužila vlastní přednášku, ale doufám, že se mi podařilo dobře demonstrovat to, že bez vesmírných misí bychom o exoplanetách věděli opravdu, opravdu velmi málo, takže je to zcela klíčová oblast, kterou je nutné podporovat a dále rozvíjet. Takže moc krát vám děkuji za pozornost a někdy se těším zase na viděnou.